Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska se chci podívat na přenosní reproduktory, konkrétně na horkou novinku Sonos Roam a na ultrastylovku Bang & Olufsen Beo Sound Level. Kdybych měl jmenovat jednu z nejzajímavějších oblastí, nebo z oblastí, která se jako extrémně rozvíjí v posledních letech, tak to jsou rozhodně reproduktory a sluchátka. V okamžiku, kdy jsme byli schopni k ním přidat chytré asistenty, tak se stala oblast, kde každý vydává nový a nový produkt, ať už to máte HomePody, AirPody, Beatsy, ale i třeba právě zmiňovaný Sonos nebo Bang & Olufsen, o který budu mluvit dneska. Jo? Ten trh je takovej jako velmi rychle rostoucí. Já tady mám dneska dvě zajímavé věci. První z nich je Sonos Roam, což je produkt, který můžu testovat poslední dva týdny. A za mě je to velmi zajímavé řešení z hlediska malého přenosného reproduktoru, který velmi, velmi dobře zní. Jo, já jsem kdysi dávno testoval třeba Beats Pill, která je taky fajn a designově to vypadá jako fakt skvěle, všechno pěkný, ale tady je strašně vidět, jak ta technologie na úrovni softwaru a na úrovni hardwaru se velmi rychle posouvá, protože kdybyste před 5-7 lety měli takhle malý reproduktor, tak se tomu vysmějete, prostě tam budou nějaký jako 2-3 malý repráčky a nebude to nic moc znít. Já jsem možnost se bavit i s lidma, který za roamem stojí a je tam posun z hlediska softwaru, protože tady samozřejmě máte mikrofon a technologii TruePlay, to znamená, kamkoliv ten reproduktor dáte, tak on je schopen si zmapovat to prostředí. Něco se děje HomePod, není to úplně nový, ale před 5-7 lety jsme to rozhodně neměli. A to zvyšuje kvalitu toho zvuku a samozřejmě tam i posun z hlediska hardwaru a toho, jak jsou vyvíjeny reproduktory v dnešní době. Já se pak podívám i na Beo Sound Level, ale to se nechám až na potom. Jenom tady rychle zmíním, že Sonos, že to není jako první pokus Sonosu o bezdrátový reproduktor. Jo? Má tady Move, což je v podstatě jako velmi velká a těžká věc. Tady to je oproti tomu věc, kterou prostě hodíte do tašky, do kapsy a jdete a můžete se opustit na pláži, u vody, stejně tak jako doma nebo v koupelně. Což je třeba i scénář, kdy jsem to zkoušel, protože mě zajímalo, jak funguje v místnosti, kde třeba máte jako silnou odrazivost zvuku a tak dále. A musím se přiznat, že na tu velikost hraje jako extrémně, extrémně dobře, což vám však doporučuji si vyzkoušet, až budete moci. Já ale tady nechci primárně ten reproduktor hodnotit z hlediska kvality zvuku, protože z mého pohledu za tu cenu dostáváte jako velmi, velmi dobrou kvalitu zvuku. Spíš se chci bavit o tom, jak je nabitý funkcema, protože tam několik věcí, které mě přijou hodně zajímavý a Sonos velmi dobře těží ze svého ekosystému. Protože pravděpodobně víte, že Sonos reproduktory, soundbary a tak dále vyrábí a mají vlastní aplikaci a mají samozřejmě vlastní jako multiroom řešení. Apple tomu říká AirPlay 2, ale samozřejmě Sonos má své vlastní řešení. A tady ten reproduktor umí to, že vy ho připojíte na Wi-Fi síť a funguje normálně jako AirPlayový reproduktor. Já jsem ho testoval v práci i doma, to znamená dvě různé sítě, jenom mu ty sítě přidáte a on je schopen mezi těma sítěma libovolně přecházet. Pokud jdete mimo síť, tak se připojí přes Bluetooth a funguje přes Bluetooth. Takže je to tak jako multifunkční reproduktor. Podle toho, co potřebuje, buď to používá Wi-Fi, anebo používá Bluetooth. A je schopen jako přecházet mezi jednou zónou do druhé bez toho, aby vy jste to nutně jako uživatel poznali. Pěkná věc, kterou známe z iPhoneu a z HomePodu, je, že když podržíte tlačítko Play a držíte ho a tu hudbu, kterou přehráváte, namíříte na jiný Sonos reproduktor, tak jako by tu hudbu předáte, což je fajn. Zároveň je schopen samozřejmě začlenit tady ten reproduktor do toho Sonos ekosystému, to znamená, můžete si vybrat, aby ta hudba byla přehrávána na více reproduktorech od společnosti Sonos. Věc, kterou jsem objevil nedávno, je, že tady dole má či nabíječku, to znamená, dáte to normálně na či nabíječku a nabíjete. Dával jsem to i na MagSafe, který samozřejmě nefunguje magneticky, ale jste schopni dobíjet. Má IP67, to znamená, že byste měli být schopni ten reproduktor i ponořit do vody, což jsem teda nedělal, ale pravděpodobně se nemusíte bát ho vzít k vodě, jestli na vám na to upadne trošku písku, a nebo jestli sprchne nebo něco podobného, tak ten reproduktor by to měl dát bez zásadních problémů. Nabíjení přes USB-C, 10-hodinová výdrž. Co bych měl ještě uvést, je, že se nejedná o 360-kový reproduktor. Jo? Je to spíš jako směrový reproduktor, který může buď to používat tady v té podobě, to znamená vertikální, anebo horizontální. Obě ty varianty jsou samozřejmě jako v pořádku, ten reproduktor je na to připravený, ale není to 360-ka. Můžete, pokud necháte zapnutý mikrofon, používat Alexu anebo Google Assistant. Mě na tomhle fakt nejvíc baví kombinace kvality zvuku versus velikost a ta mobilita. Protože to dáte na či nabíječku, vezmete, posloucháte, je asi takový jako v tuhle chvíli no pravděpodobně jako nejmobilnější chytrý reproduktor, který znám. HomePody mini jsou třeba fajn, ale samozřejmě ty nejsou mobilní a přinášíte s nějakým batteriepackem je úplně nesmysl, protože potřebuje být na Wi-Fi, jo? A tady to je fakt jako moc, moc pěkný, povedený produkt.
Pokud vám Sonos Roam přijde jako moc levný řešení a chtěli byste něco luxusnějšího, zpracováním určitě jako samozřejmě kvalitnějšího, s lepším zvukem a designovkou, tak Bang & Olufsen, víte, že jako mám rád, ty produkty jako používám, ať už soukromí nebo v práci, tak Level je pravděpodobně ta kategorie, která vás zajímá. Když se na to podíváte, tak je to relativně velký reproduktor. Co je důležité, je, že je taky na baterku. A můžete ho používat buď to tady v té poloze, to znamená 180 stupňů, můžete ho pověsit na stěnu, do tady té roviny, anebo můžete dát takhle na stůl, kde to máte 360 stupňový reproduktor. Jo. Takže podle toho, jak ho natočíte, on samozřejmě chápe, co se děje a podle toho reaguje. Druhá věc, která je na tom úplně geniální, je tady ten puk, který tady mám v ruce, který funguje tak, že vy tady vzadu máte nabíječku a on v podstatě ten puk je takový MagSafe, jo. Má to magnetické přichycení a tady má USB-Cčko, takže prostě zapojíte kabel, jenom tím magnetem ho připnete a nabíjete, nebo jenom vyndáte, nepotřebujete ten kabel vyndavat a zandavat. Docela jako zajímavý, pěkný způsob, který mě na tom baví a je hodně chytrý. A věc, která ještě tak trošku souvisí s chytrostí, než se dostanu konkrétně k funkcím, je i to, jak dlouho jste schopni tady ten reproduktor udržet při životě. A teď nemyslím to, že vydrží nějak jako plus minus 16 hodin na baterku, ale udržitelnost, jo? Protože vy jste schopni ten reproduktor rozebrat, jste schopni vyměnit baterii, jste schopni dokonce vyměnit i streamovací modul. To znamená, pokud za pár let dojde k tomu, že budeme používat nové služby, nové technologie, které tady ten reproduktor neumí, tak Bang & Olufsen pravděpodobně vydá nový modul a vy si koupíte jenom ten modul, nahradíte ho a dál používáte tady ten reproduktor. To samé se samozřejmě týká i třeba těch krytů, který můžete nahrazovat a dál používat. Takže pokud jako téma udržitelnosti je něco, co vás zajímá, co je vaší hodnotou, tak tady to je celkem zajímavý přístup k tomu, jak mít ten reproduktor dlouhou dobu, ale přitom ho pořád udržet technologicky na špici nebo blízko té špičce. Stejně jako Roam, i tady najdete adaptaci na místnost, to znamená, on se reaguje na to, jak ho položíte, do jaké polohy ho dáte, ale samozřejmě mikrofony, které jsou uvnitř, reagují i na to, kde se nachází, takže je schopen si jako pomocí vlastního equalizeru a vlastní umělé inteligence dorovnávat styl hudby, styl zvuku tak, aby znělo co nejlépe. Já se přiznám, že jsem ho nejvíc používal tady v té podobě, samozřejmě není to jako stereo reproduktor, to znamená, vy jasně cítíte, odkud ta hudba přichází, není to jako když máte dva reproduktory, které jsou od sebe jako 3 metry a vy slyšíte jednotlivý nástroje, tady ten pocit jako úplně nedostáváte, ale kvalitou je to samozřejmě úplně jako kategoricky někde jinde, už jenom tou velikostí a tím, jak dobře zní. Jste schopný napojit hromadu streamovacích služeb, Spotify, Tidal, AirPlay 2 a všechny ty technologie, které znáte. Nemáte tady Alexu, ale máte tady Google Assistant. Přes aplikaci, pokud máte z Bang & Olufsen zkušenost, tak víte, že mají vlastní aplikaci, kde aktualizujete firmware, ale zároveň jste schopni si nastavit i equalizer a eventuálně i tlačítka, který nahoře jste schopni vidět na tomhle pásku. Vy když ten reproduktor zapnete, tak tady nahoře vidíte ovládací prvky a můžete si pro tlačítka 1 až 4 nastavit, jestli to má být rádio, eventuálně jaký rádio, respektive jaký vstupy. Velmi chytrá věc je, že tady jste schopni mikrofon přímo tlačítkem zapínat a vypínat. Je to mechanický tlačítko, takže to nemusíte dělat přes aplikaci. Pokud nechcete, aby jakýkoliv mikrofon byl spuštěný v místnosti, tak ho tady jenom šoupátkem vypnete nebo zapnete. Ten horní dotekový pásek, respektive panel, vedle toho, že přes něj ten reproduktor můžete ovládat, tak samozřejmě on i mění intenzitu podle toho, jestli je den nebo noc, že se adaptuje na prostředí, tak aby vám v noci třeba zbytečně nesvítil a zároveň, abyste ho přes den i viděli. Čili to je Sonos Roam, horká novinka, kterou si teďka už myslím můžete předobjednat, dostupná bude někdy koncem dubna a za mě ultra mobilní řešení. A pak tady jako spíš tak jako luxusnější varianta od Bang & Olufsen Level, kterou jsem si jako hodně zamiloval právě i díky tomu, že jsem schopen tu věc jako pokládat a mít na stole jako 360 stupňový reproduktor. Co mě zajímá, jak je vlastně pro vás důležitá ta baterka. To znamená, jako řešíte přenosnost reproduktoru a je to něco, co hledáte, protože já jsem třeba kdysi dávno testoval i A1 od Bang & Olufsen, takový ten malý talíř, který jako byl dlouhou dobu můj nejoblíbenější reproduktor, který jsem třeba používal i na školení, kde jsem měl zapojený a prostě místo, aby šel zvuk z reproduktoru z MacBooku, tak šel přes tu A1, takže mi to třeba v rámci práce hodně pomáhalo, tady to už je třeba hodně velký. Ale zajímá mě, jak je to u vás, jestli řešíte přenosnost reproduktoru, eventuálně jakých, a nebo jestli vám stačí to, že ten reproduktor je statický a máte ho doma nebo v práci. Těším se na zpětnou vazbu, mějte se fajn, ahoj.